Tak prohry přicházejí hodně rychle. A zatím to dobře nevypadá, no. Zase fialovej, ježišmarja, pojezdňák. A ještě do toho modrej. Takže on chce používat moje štíty. A nebo ještě něco mnohem horšího. Ty příšery, který do mě kouzlej, místo aby šli do mýho štítu. Uvidíme. A zatím vypadá, že je zaměřený jenom na pojízdy. No já nic. No je to jasný. Mě uklepe tou nákazou. Vyložím štítek, vyložím kopírák, vyložím ničiče permanentů. Co mám? Už mám 12 pojízdů. Tak, kouknu se, nebo se nekouknu. Budu šetřit many, abych mohl vyložit štít, i když ten mi bude celkem na nic. Ten mi bude na nic, protože oni zabije pojznama. Takže já se podívám, co má on za kartu. Další, no dobrý. A tímhle mu zničím třeba manu. Co jiného, když nic jiného nemá. Zdá se, že to bude těžší, než jsem si myslel. Jsou hodně rychlí tyhle ty jejich balíčky. Taky. Takhle hezky pojznu taky, aby věděl, jaký to je. A ještě mu zničím manu. Taky to není rovnej boj. Jo, když má dvojnásobek životnosti a lízá si tři karty na jednou nebo kolik. Takže to je nespravedlnost, ale musí se s tím člověk vypořádat, když chce vyhrát. No jo, a to nemám many. Takže já se sunu do hrobu. Ještě si tady zaničím aspoň tu manu, když nic jiného. No, pojízdni si, pořádně si zapojznuj. Ještě mi ho volil. No už jsem zase v hrobě.